Báro, vstávej, už je 7 hodin, musíš jít do školy. Mám, nemůžu ještě chvilku. To tady, jaký bordel tady máš? Co, však tady žádný bordel nemám. Však tady máš ty duchný plišáky, ty má bordel všude. A však u mě spala ta kamarádka. Ty prostě, až dojdeš ze školy, budeš se učit, hlavně matiku a uklidíš si pokoj. Já přijdu z práce ve 3. Já to uvidím. A nemůžu ještě chvilku být. Nemůžeš, však máš školu. Ono je pondělí, víš, Báro? Jo a zaplatila jsem si doučování z matiky dneska, jo? A já si nechci chodit na nějaké doučování. Dostávej, za 5 minut a tě vidím v kuchyni. To si děláš ze mě snad srandu. Barbaro, proč furt spíš, já už tady mám čajček. Okamžitě vstávej, ti říkám. Báro, co tu děláš? Ty se zase líčíš? Děláš si srandu? Však budeš malovaný však obraz. je to jen trochu. Ty, jak trochu? Dej mi ten štětec, ale já ti to vyhodím. Já ne. se nedivím, že ta učitelka je na tebe zasedla. Já bych na tebe byla A to taky. je jen z matikou, jinak mě učitelky Báro, mají však budeš úplně rádi. ty, jak klaun normálně. Přijď pak, jde už na snídani konečně. Jo. Ukáž, já se dám taky fit dneska. Mami, já se převlékám. Tak pohni, už ti to zestudne za chvilku normálně. Jo.